fuck. Dámy a pánové, dorazila mi special offer. Tak jak jste mohli vidět na začátku, tak jsem si koupil za svoje strašně veliký YouTube money další special offer. A já vás teda zdravím u tohohle videa, já jsem Mogi a vítám vás u dalšího videa. No tak to je blbý. Jo, jsem strašně happy, protože jak můžete vidět, tak jsem si teda koupil tu... Vypadni! A ty máš stream? Já to dám do videa. Nedám to do videa. Tak, jak můžete vidět, tak jsem si teda koupil konečně další special offer za svoje obrovský YouTube money. A vlastně pozdrav, že? Zdravím všechny, moje jméno je, já vás vítám u dalšího videa a jak můžete vidět, tak jsem strašně happy, protože to musím být pokaždý, když utratím takový obrovský množství peněz, že? Ne, máme hodně surovin, otevřel jsem Magical Chest, ze který bohužel nic nepadlo, ale já jsem si tady pro vás připravil takovouhle parádní otvíračku, takže bude rozhodně co otvírat a rozhodně bude co upgradeovat, takže já doufám, že mi padne Goblin Gang, tady z téhle giant chestky, protože to by přece jenom, jak, i když jsem ho před minulým nebo minulým videu hejtil, tak jako karta je to přece jenom dobrá, když je dobře naupgradená. Tak, Wi-Fina zase zlobí, jak jinak. Tohle to bude asi už takový symbol mých videí, tenhle ta padající Wi-Fina. Dobrý, tak jo, jsme ve hře. Jak vidíte a jak můžete vidět, tak to mám teda koupený. A jdem teda otevřít ty čestky. Já jsem tady psal ještě lidem, ať pozdraví do videa, takže zdraví Jebo a zdraví Avirk. Jebo, to je dobrý jméno. Tak jo, začneme asi free chestkama. By byla taková sranda, kdyby hned z free chestky padla nějaká legenda. Goblin Gang, dobrý, to se teda hodí. Jednu gold chestku jsem bohužel už nenaplánoval, tu už v dnešním videu neotevřu, ale ty gold chestky a ostatní nějak zmákneme. Takže první gold chestka, Battle Remy, nic moc. Druhá gold chestka, aspoň že ta arma tam byla, ten gang jejich. Crown čestka, snad moje nejoblíbenější čestka vůbec v téhle hře. Tak to bude, to nebyl ani epic, bohužel, no. Ale zase, a teďka poslední giant čestka, jsem strašně zvědavý na tuhle kartu. Na tuhle čestku. Takže 3, 2, 1, teď, kolik goldů, ani nevím. 1500, tak to nic moc. Tři kartičky, tak to by musel být jeden epic. Jeden rare, jeden common, takže legenda tam není, ale aspoň kdyby ten epic tam byl. Tak jo, 13 battle remů, tak to nebude ani epic, dámy a páni. Přesně jak jsem říkal, 17 mušketýrek a teď padne 150, co 150, 500 goblin gangů, koukejte na to. 274 goblin gangů, takže jak vidíte, tak jsem to nějak tak trefil. Jo a brečeli jste, že jsem spadl ze 4000 pohárků. Spadl jsem asi na 3300, což je šílený, opravdu šílený. Ale naštěstí jsem se do toho nějak tak vrátil a jak můžete vidět, nemůžete vidět, tak jsem zase ve 3826 pohárků mám momentálně a ty 4000 pohárků by jsem nějak tak v blízký době mohl zvládnout. Nikdo nový nezdraví. Jak jinak znáte, víte, tak hraju s tady tím strašně silným lávadekem, který si chci naupgradit úplně na max. Zbývá mi pár lightingů, abych ho dal na pětku, pár megaminionů, který si momentálně requestuju, takže megaminion půjde na osmičku. Zbývá mi pár minionů, ty půjdou na jedenáctku, tombstone půjde na osmičku, no prostě. Epiky budou na pětce, rarky chci mít na osmičce, komunky na jedenáctce a legendy mám na dvojce, ale lávu chci mít strašně moc na trojce. Takže uvidíme. Nemám v plánu kupovat žádnou legendu, ale prvně jdem teda upgrade, takže upgradeneme ten Goblin Gang, to si nějak tak ještě můžu dovolit tyhle ty upgrady. A dámy a pánové, Goblin Gang je na osmičce, to už je hezký. Potom si dovolím upgradenout tady ty komonky na desítku, i když je moc nehraju. Gobliny upgradenu, ale na ostatní prdím, opravdu.
nedám 20 000 goldů za upgrade Ice Spirita, to je prostě kravina. Já co si pamatuju při poslední otvírači, což je úplně moje nejsledovanější video na kanále, tak tam jsem upgradeoval všechno, co jsem viděl. A od té doby vlastně nemám goldy úplně vůbec vlastně na nic. Takže jsem se poučil a nebudu třeba upgradeovat skeletony, nebudu upgradeovat Ice Spiritku, Spear Gobliny, nebudu upgradeovat Archerky na 11. To už je lákavý, ale furt nemůžu. Knighta na 10 taky ne, já to nehraju. Royal Gianta, to je snad jedna z mála prostě karet, který si upgradenu na 11, protože to je... Royal Giant je hodně silná karta, co si budem povídat. Minion Horda a Barbaři, další karty, které bych i upgradenul, to jsou prostě, když se podíváme takhle dolů, tady už není nic, co můžu upgradenout, jo? Jinak mám konečně, to je novinka, tohle je vlastně let's play z Clash Royale, jsem se rozhodl, takový polo let's play, jo? Mám konečně 70 ze 70 karet, protože s Crown Chestky mi nedávno padl Sparky, což byla jediná legenda, která mi chyběla, a jak můžete teda vidět, tak už mám všechny legendy, jsem fakt jako šťastný. Goblin King jsem nějak tak teďka získal, mám ho i pěkně upgradenutej. A lidi, jak na to, jak já tak koukám, tak dám Minion Hordu a Barbary dám na 11 a tím dneska s upgradeama budu končit, takže... Asi fakt jo? Asi fakt jo? Protože já už tady nic jiného upgradeovat nechci. A navíc by mi ani nějak tak nestačily goldy, takže se podívejte, Minion Horda jde teda na 11. Barbaři jdou teda na 11. Aspoň jsem se trošku vyexpil, jak můžete vidět, už mi zbývá vlastně něco málo přes 6000 XPček. Něco málo, furt je to v přepočtu asi 200 000 goldů, jo. Ale level 11 se pomalu blíží a na ten se strašně těším. Rozhodně, mám 33 000 goldů momentálně. Mega Minion bude stát 8 000, Lightning taky 8 000, to jsme na 16 a Minioni to už je 20, to už jsme na 36. Nebo 36, plus tady Tombstone. Uvažoval jsem, že miniony nakonec asi vynechám, ale prostě jak si budu levelit tady ten deck, tak potřebuju si nechat nějaký goldy stranou. S tím, že ale je tu jedna dobrá věc. Já si teďka tak strašně moc, jsem na sebe tak strašně moc naštvaný, protože jak jsem si kupoval tu special offer, to je zase pár videí zpátky, tak jsem měl, to je ta vánoční offer mám pocit, tak to jsem měl asi 6,5 tisíce goldů. Lidi, co s tím asi Ogi udělá? On jde do shopu a koupí si tady ten Bacon of Gold a utratí 4,5 tisíce gemů za 100 tisíc goldů. Tak prosím pěkně, tohle jsou moje nákupy. Já toho tak strašně moc lituju, já jsem mohl mít... já jsem se z toho až zakašlal. Já jsem mohl mít tak strašně dobrý věci, já jsem s tím mohl tak dobře vynaložit. Já jsem mohl hrát 45 Grand Challenge. Víte co, já bych z toho sakra všechno měl? Takže jak na to tak teďka koukám, tak Grand Challenge budu teďka hrát úplně o 106. Udělám pro vás jeden turnaj, ale teďka doufám, že někdy v blízký daleký době udělám stream a pokud bude stream, tak vám tam dám turnaj. Nevím za kolik gemů, tak pozostý bohatý nejsem, ale za těch 500 gemů by možná být mohl. Jak na to zakoukám, do shopu už nepůjdu. Karty jsem teda upgradenul a video ještě stále nemá 10 minut, tak mě dovolte, abych si dal ještě... jednu battle s tím deckem. Když jsem na takovýchhle vysokých pohárech, tak aspoň uvidíme, jak to tady chodí a jak to tady mám v těchhle vysokých končinách těžký. Tak jo, typek J-Rod z klanu, klan Name Here, to je hezký název klanu. Lávou naštěstí mám poměrně na začátku, hned po Tombstoneu, takže... to je hodně zvláštní začátek, chudák nemá dobrý začátek, jak to tak vidím. Má teda hodně špatný karty a tohle nevím, jak ubráním tu Skeleton Hordu. Ježiši Kriste, co jsem to řekl? Skeleton Horda. Chtěl jsem říct pochopitelně... Skeleton Army, jeho jak ubráním. Tak, on poslal peku, velkou peku na 500, takže to není úplně sranda. A nevím, čem bude pokračovat a nevím, jestli si můžu troufnout jít tudy. Ježiši Kriste, co to je? Kriste pane. Dopadlo to dobře. Uškodil mi, jo, hodně mi uškodil celkem, ale já jsem mu uškodil víc, takže jako... jsem čekal, že něco takový... Nečekal, to bych kecal. Ale napadlo mě, že to tam může hodit, takže jsem si ty šípy vlastně vůbec nepřipravil. Jo, to jsem chtěl říct.
Tak, položíme si radši Tombstone, co já zase vím, co on má v plánu, Heizlik jeden. Jsem ho mohl dát i na druhou stranu, protože on zase půjde ten svůj pekáč, že jo. Tak. Kruci. Já si asi počkám, až položí svýho Double Wizarda, jestli ho vůbec položí. Jsem na to zvědavý a uvidíme, jestli nějak zaregistroval vůbec ten můj Lightning, jestli si ho všiml, a jestli ne, tak to bude sakra zábava. Počkáme si, pojď, přihoď tam toho druhého Wizarda, mirorni to, kámo, pojď. Já ti věřím, mirorni to. Věděl o tom, hodil to tam dobře, ale můj miner s pomocí Lava Papu dodělá towerku. A tato battle ještě vůbec neskončila, jsem chtěl říct, pochopitelně, on má zep. On má zep, já o něm vím. Tak od těch elit barbarů jsem dostal na prdel. Jdem teda tudy, jdem s duchem. Co on mi tam může hodit? Jo, jasný. Jsem se radši ani neměl ptát, no. Ale tornádo to ještě neukázal, to kdyby použil dřív. Jestli teďka pošle elit barbary za tohodle. Počkejte, já se na ně vybavím. Super, ano. Já jsem neskutečná siréna, jak se tak poslouchám. Ale dobrý, žiju. Paráda. To už by musel poslat double raket, aby mě dodělal. Takže, jak můžete vidět, tak je tady živá, jedna jediná živá hra, což vám klidně dokážu. Kouknutím semka, jak můžete vidět, tak tady není čas pod těma pohárkama, což znamená, že to bylo právě teďka, další je tady až před 3 hodinama útok a to jsou nějaký friendly battle dokonce. Takže blížíme se ke 3900 pohárkům, což znamená, že se blížíme pomalu i ke 4000 pohárkům. Já jsem teda tohle video úspěšně natáhnul, doufám, že jste si toho nějak nevšimli, i přesto, že jsem na to hodně upozorňoval. Já vám teda děkuju, že jste dokoukali tohle hodně zaprodaný video až do konce. Jelikož jsem v tomhle videu hodně platil, tak si myslím, že si zasloužím. Zasloužím si to natáhnutí přes těch 10 minut. Já vám teda děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce, pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte ohodnotit lajkem. Mně se tohle video líbilo moc, jsem strašně šťastný. Mám ještě hodně gemů a hodně goldů, takže videí ještě bude rozhodně spousta. Těšte se na streamy, až mi dorazí nová webka, která bude na streamy, je strašně drahá, strašně dobrá. Tak budou streamy hodně často, to vám slibuju. Mějte se teda krásně, lajkujte, odebírejte, komentujte a nazdar.